Počkej, ty nevíš do MG Fitman? Tak teď si něco řeknem. Ráno stává a dává dobrou stravu. Zapnou kompa a fonko tak pro zábavu. A bere sebou lidi z davu. Co? Že to nemá patu ani hlavu? Bro. K tomu v gymu to s tím chybu nemá. Nepochopíš, jaký těžký váhy zvedá. A ve Fortniteu hlavu hned dá. Randál, skandál, no zandal to jak vandal. Hned jak fitness typu najde, na skoupě vůbec se sejde. Trefa přímo na hlavu, do lobby tě dostanu. A pak zaře máme brosky, rozložil se nám na kosti. MG Family tu celá, no neskutečná střela. Další náboj taky letí, jasný je, že vždycky trefí. Další hlava, další padá, každý kolem se rozkládá. Všichni píšou paráda, ale hlídej si záda. Důležitý je mít dobrýho kamaráda. A pak se lidi ptají, kdy konečně dají trevy se zas do šoku. To vám lidi neřeknu, to halie lidi nejví, ale na nějakou dobu sedí. Soutěž dáme o jiný skin, tak pojďte, jak vám povím. Všichni fn do chatu, pak roztočíme ruletu a zahraje si se mnou další. Sakra 36 zabení, nestačí, čas je tlačí, tak jedeme, braši. Sbírám munici a trefím další palici. Světlerovkou je to samo, věř, že dostanu tě, kámo. Když tak mám digy a i mad kidy. A i když budeš to ví, tak tě vidím. Přebím, zamířím a hned pálím. A to můžeš mít v jakýkoliv dáli. Lidi žvou, my to dali! Hned jak fitness typu najde, na skoupě vůbec se sejde. Trefa přímo na hlavu, do lobby tě dostanu. A pak zaře máme brosky, rozložil se nám na kosti. MG Family tu celá, no neskutečná střela. Další náboj taky letí, jasný je, že vždycky trefí. Další hlava, další padá, každý kolem se rozkládá. Všichni píšou paráda, ale hlídej si záda. Důležitý je mít dobrýho kamaráda. A tak jsme tu všichni spolu, jako u jednoho stolu. Jak rytíři u Artuše, nehrajem si na retuše. Paříme tady Fortnite, killy rozdáváme jak karty. Nejsme žádný skety, letíme jak rakety. Hodím si tu porteforku, k tomu vezmu nabitou pumpku. Všechno kolem nás je čistý, v tom musíš si být jistý. Když tak nás tu Fitman jistí a všichni padá jak listí. Abys tohle přežil, musíš mít štěstí. Hned jak vidím rift, vezmi tu hodím drift. Abych tam byl první, radši se nám vyhni. Jinak bude headshot, vizuje tě to spot. Jedu jako robot, no. Jedeme petady brosky, žádnej lak a žádný plousky. Nehrajem přeci Minecraft, paříme tady jen Fortnite, takže pojď se taky bavit, dobrou náladu naladit, zdravíme všechny lidi. Hned jak fitness typu najde, na skoupě vůbec se sejde. Trefa přímo na hlavu, do lobby tě dostanu. A pak zaře máme brosky dobrýho kamaráda.